bouchání do kořenů nebylo slyšet. Navíc ze šoku ztratila řeč. Tady mi sjela noha. Taky jsem zapříčila tam do toho. Neno! Zdena Novotná v Řídilově na Jihlavsku je s kamarády na dovolené. Večer se jde jen tak projít. Neno! Bouchání do kořenů nebylo slyšet. Posttraumatická porucha v plném rozsahu po autonehodě. Celé tělo má zaklíněné v kořenech stromu. Bouchání do kořenů nebylo slyšet. Kvůli leknutí nemůže vydat ani hlásku. Odskočit jste si nemohl? Neno! Je 50 metrů od chatky, 50 metrů od přátela, přesto strašně daleko. Takže když se leknu, tak prostě najednou přestanu mluvit. Bouchání do kořenů nebylo slyšet. Neno! Takže zahřívala by teplá moč. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Neno! Promítali se mi hlavou vojáci z první světové války. Byli v zákopech, byli mokrý. Museli vydržet, takže musíš vydržet taky.